Birmačské kočky, historie, vlastnosti a tipy na péči. Vítejte na našem kanálu. Dnes se ponoříme do fascinujícího světa birmačských koček, plemene, které okouzluje milovníky koček svým úchvatným vzhledem a jemným temperamentem. Birmačské kočky jsou často nazývány svaté kočky z Barmy, což naznačuje jejich tajemnou a legendární minulost. Tyto kočky jsou obdivovány nejen pro svou krásu, ale také pro svou láskyplnou povahu a věrnost vůči svým lidským společníkům. Původ birmačských koček je zahalený legendou, což je činí jedním z nejzajímavějších plemen koček na světě. Podle legendy byly birmačské kočky svatými společníky chrámových kněží v Barmě, dnešní Myanmar. Říká se, že tyto kočky získaly své zlaté srsti a safírově modré oči jako dar od bohyně Tsun Kyan Kse, která proměnila kočky, aby odrážely jejich čistého a ušlechtilého ducha. I když legenda přidává plemeni mystický půvab, dokumentovaná historie birmačské kočky začíná na počátku 20. století ve Francii. Podle zpráv byla dvojice birmačských koček přivezena z Barmy do Francie 2 Angličany a odtud bylo plemeno pečlivě rozvíjeno a udržováno. Birmačská kočka byla oficiálně uznána jako plemeno v roce 1925 a rychle získala popularitu po celé Evropě a dále. Birmačské kočky jsou středně velké až velké kočky s silnou svalnatou stavbou těla, která vyzařuje gráci a sílu. Jedním z nejvýraznějších znaků birmačské kočky je její polodlouhá srst, která je hedvábná a měkká na dotek. Jejich výrazné modré oči jsou dalším znakem plemene, což jim dodává téměř mystický vzhled, který okouzlí každého, kdo se do nich podívá. Birmačské kočky mají jedinečnou barvu známou jako pointed, což znamená, že jejich uši, tvář, tlapky a ocas jsou tmavší než zbytek těla. Nejikoničtějším znakem birmačské kočky jsou jejich rukavice. Čistě bílé tlapky, které se vyjímají proti tmavším bodům. Tyto rukavice jsou vždy symetrické, což přidává k elegantnímu vzhledu plemene. Birmačské kočky se vyskytují v několika barevných variantách, včetně síl, modré, čokoládové a lila, z nichž každá je fascinující více než ta předchozí. Birmačské kočky jsou známé svou jemnou a láskyplnou povahou, což z nich činí úžasné společníky pro rodiny i jednotlivce. Často jsou popisovány jako kočky orientované na lidi, protože mají tendenci vytvářet silné pouta se svými lidskými společníky. Tyto kočky jsou hravé, ale klidné, užívající si dobrou hru nebo jen tak lenošit u okna. Navzdory své hravé povaze jsou birmačské kočky známé svým tichým chováním. Nejsou příliš hlasité, ale když mluví, obvykle to dělají jemným, melodickým hlasem. Birmačské kočky jsou také známé tím, že se dobře snášejí s ostatními domácími zvířaty, včetně psů, a obvykle jsou jemné k dětem. Birmačské kočky jsou obecně zdravé, s životností v rozmezí 12 až 16 let a někdy i déle při správné péči. Stejně jako všechna plemena, mohou být náchylné k některým genetickým podmínkám, jako je hypertrofická kardiomyopatie, HCM, což je srdeční stav běžný u mnoha plemen koček. Pravidelné veterinární kontroly jsou zásadní pro monitorování jejich zdraví. Jejich polodlouhá srst je relativně snadná na péči, ale vyžaduje pravidelné česání, aby se zabránilo zamotání a udržovala se v co nejlepším stavu. Protože birmačské kočky jsou kočky domácí, je důležité jim poskytnout dostatek mentální a fyzické stimulace, aby byly šťastné a zdravé. Poskytnutí škrábadel, hraček a interaktivního času na hraní může pomoci uspokojit jejich přirozené instinkty a udržet je zabavené. Birmačské kočky si získaly srdce milovníků koček po celém světě. Nejen pro svou krásu, ale také pro své láskyplné a jemné osobnosti. Objevily se v různých formách médií, včetně knih, filmů a uměleckých děl, často symbolizující eleganci a tajemství. Birmačské kočky jsou také oblíbené mezi lidmi s alergiemi, protože jsou považovány za hypoalergenní plemeno díky jejich nízkému vypadávání srsti a nízké produkci lupů. Ve shrnutí birmačské kočky jsou dokonalou kombinací krásy, grácie a láskyplné povahy. Jejich bohatá historie, výrazné fyzické vlastnosti a láskyplná osobnost
z nich činí ideálního společníka pro mnoho lidí. Pokud hledáte věrného a jemného kočičího přítele, birmačská kočka může být ideální volbou pro vás. Děkujeme, že jste se s námi vydali na tuto cestu do světa birmačských koček. Nezapomeňte lajknout a odebírat náš kanál pro více zábavných, uměleckých a zajímavých videí o přírodě, zvířatech, umění, filozofii, historii a vědě.